Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a tohleto je hromada krabic hry Nemesis. Sedím tady s touto hromadou, protože právě od Mindoku v češtině vychází nová edice hry Nemesis s názvem Nemesis Lockdown. Pojďme se na to společně podívat. Uh, vy jste už u mě viděli unboxing nebo takové představení té hry Lockdown, protože unboxingy to já nedělám. Uh, tam jste viděli, co v té krabici můžete najít. Viděli jste i obsah krabice uh, Nemesis Chytridi a doplňky, uh, takže vám sem někam do nějakého rohu dám kartu, abyste i toto video mohli najít a to představení si prohlédnout. Dnes bych se rád soustředil na to, jak se mi tahle hra líbila, uh, jak bych třeba ty edice srovnal a uh, co z nich vypíchnu. Stejně pro pořádek, pokud ne nevíte o hře Nemesis vůbec nic, tak jste tady také správně. Hra Nemesis od Evigen Realms vyšla před pár lety. Ta hra vás posadila do rolí při nějakých vesmírných plavců, kteří se probudí na vězné lodi Nemesis, která si to měla uhánět nad světelnou rychlostí, ale jak si stojí. A vy nevíte proč, taky nevíte proč jeden z vašich kolegů je mrtvý a rozsápaný úplně na kusy. A víte, mezivězdný let probíhá v hibernaci, to by lidské tělo nevydrželo a, a proto byli všichni ve stázích a teď se teda probudili, byli takový zmatený a snažili se přijít, co se na té lodi Nemesis vlastně dělo a jestli ta loď letí, kam letí, proč letí, aby celá neschořila a bylo to takový dobrý survival, protože na té lodi se skutečně dělo něco neúplně pěkného, co bylo inspirováno filmem Vetřelec. Takže asi tušíte. Každopádně, ta hra je dlouhodobě jednou z mých, nej... z, mých nejoblíbenějších her a dokonce to došlo až tak daleko, že jsem si zjednodušil odpověď na opravdu častou otázku Hele, jaká je tvoje úplně nejoblíbenější hra? A já místo, abych se ptal, a chceš kooperační, kompetitivní, pro dva, pro čtyři, euro, emery trash, tak říkám Nemesis. Protože podle mě to byla hra, která dělala přesně to, co já u hry potřebuji. Dělala atmosféru, vyprávila příběh, neměla zbytečně kutikovaná pravidla, víceméně bylo jedno, jestli jste prohráli nebo vyhráli. V té hře bylo důležité i to, že tam jsou nějaký skrytý úlohy, skrytý, skrytý zrádci možný. A vy nikdy jste neviděli, na čem tak úplně jste. Asi jste viděli, že ten kolega, co s váma, vám chce pomoct tu loď udržet v jednom kuse, ale jestli tam na konci nevrazí kudlu dozad, protože jste se mu zrovna nehodili do plánu, to jste nikdy úplně nevěděli. A to na té hře bylo úplně, úplně luxusní. Takže pro mě je absolutně jedna z úplně těch nejlepších her. Hra Nemesis Lowdown, která vychází teď, taky v čeští od Bindoku, tak ta, ten příběh navazuje tam, kde by mohl skončit, řekněme. Ten Nemesis mohla skončit na Zemi, na Marsu, nikde v nějakém slunci dostavená, ale Nemesis Lockdown se odehrává na základně na Marsu. Kam Nemesis připlula, nebo přiletila a tam mít ikon, vydátoři studují, co se tam dělo, co se stalo s přivšíma a, a podobně. Vy tu hru můžete hrát za, za několik postav. Tady uh, uvidíte si tu uh, postavu trosečnice, ksenobioložky, hekra, uh, údržbáře, já mám tedy dozorce u sebe. A uh, ty postavy se dělí na dva typy. Na rozdíl od hry Nemesis, tam byly vždycky jako posádka, tak tady máme postavy, které uh, přežily cestu na Nemesis a ty jsou v izolaci. A Ostatní hráči hrajou ta personál té základny, ten údržbář a dozorce a tyhle ty. I počáteční místo teda je jiné, počáteční vybavení a jsou tu i právě ty skryté úlohy, které můžou specifikovat nesmí přežít žádný přeživší z Nemesis. A to, to, je opravdu, opravdu hezké. Takže ten příběh je tady, na Marzu, nikdo je v izolaci, nikdo je té základně nikde, nikde jinde a teď se spustí poplach, protože to, co byla na, na Nemesis, to nehezké, nepěkné, tak vypadá to, že se na té základně děje něco velice podobného. pokud jsme v, ve hře Nemesis měli ve třelce, tak tady máme temno, temnolovce, ukážu, popíšu, chovají se trošku jinak, ale jsou stejně nebezpeční. Pracuje se tady hodně s tmou. Na, Nemesis, na základně energie kterou svítíte, kterou poháníte počítače a která vám vypadává. Vy se musíte starat o to, v jakém patře se svítí, v jakém patře se nesvítí, jestli vám běží záložní generátor, jestli to všechno funguje, jak to mi vypadává, protože ty vetřelce nechcete poznat, potkat vepně. Říká ve myslím samozřejmě temnolovce, což dost ovlivní vaše šance na přežití, jestli jste vepně a nebo ne, takže doporučuju si svítit. Samozřejmě všichni hráči se snaží přežít. Stejně jako Noudě Nemesis, tam jste mohli, vy se vystřelit nějakým únikovým modulem nebo se schovat v té hibernaci. Zde máte také několik možností na přežití. Tady máte nějaký bunkr venku, takže můžete zabavit tady buginu, vyrazit do bunkru a tam byste mohli být safe. Případně jsou tu speciální nákladní kapsle, které se to sem tam občas vystřelí z té základny na orbitu, kde je nějaká plující základna zásobovací, kam byste se mohli, mohli Uh, utnout. A blbý je, že nikdy nevíte, v jaký čas ztráta kapsle se zrovna vystřelí, takže je to o štěstí. No a taky neúplně úplně všechny těch kapslí jsou ve hře, protože nějaký skončí zpátky v krabici. Nějaká, nějaký ten žetonek vystřelí jenom jednu kapsli, některý žádnou. A je tu i možnost, že se vystřelí všechny najednou. A buď to v té kapsli jste, nebo tam prostě nejste, ale je to vaše šance na záchranu. Případně se můžete schovat ještě v té izlační místnosti, kde posádka Nemesis začínala, ale nejde to taky tak úplně jednoduchý a hlavně pokud ta celá základna na konci hry vybuchne, tak ani tam vám nic nepomůže. A je tu ještě jedna zrada, tu základnu vlastní silná mocná korporace a ta má svůj plán, který spustí ve chvíli, kdy ta základna je ohrožena. Ten plán je tadyhle na tom žetonku a může počítat s různýma variantama, třeba Třeba zachrání všecky, a nebo se bude bát toho, kdo se moc dozvěděl, anebo se bude bát ta korporace toho, kdo se dozvěděl právě jako málo, protože to a, a nebo prostě před tím komandovi vystřílí nebo bude rozkaz té korporace hlavně, ať se ty únikové moduly nákladní nedostanou na tu orbitu. Takže vy si myslíte, haha, já jsem v unikém modulu, a nebo prostě pic a je po vás, protože rozkaz zněl jasně. Tak s tím se dá všechno pracovat. Těch žetonů, těch rozkazů je tady x. A vy na začátku dáte jeden náhodný rozkaz na konec stupnice kola, e, jeden náhodný rozkaz rozdáte každému hráči, takže každý hráč ví, který ten rozkaz jeden e, tam není. Například já bych věděl, že <laughs> určitě tam není rozkaz zachraňte všecky, to je vždycky, vždycky, milé. A zbytek těch rozkazů je tady v nějakém bezpečnostním velínu, tam vy můžete jít a proskoumat to a zase zjistit, e, jaký asi jako rozkaz by tam mohl být, abyste s tím mohli, mohli pracovat. Kdybych měl v ruce rozkaz se celé kapsle, tak na vím, že kapsle jsou bezpečný a že můžu s těma uniknout a že mi nehrozí, že mi pak někdo sestřelí, protože ten rozkaz mám já a určitě, uh, určitě není, není, tady. Takže uh, jak v těch kapslích, tak v té izolační komoře se skýtají nějaký jako nesnáze, s kterými musíte pracovat. Stejně tak uh, asi jediný bezpečně je ten bunkr, ale tam se musíte dostat. A ta bugina je tady jenom jedna. Jak to uděláte? No, je toho tady jako celkem dost. Mechanicky se na hře Nemesis Lockdown nic moc nezměnilo. Máte postavu, každá postava má svých deset karet, pomocí kterých děláte akce. Ty akce jsou základní a akce právě těch karet, ale i za ty základní akce já musím platit kartama z ruky. Základní akce jsou pohyb. Pohyb je jednoduchý, vy se pohnete do sousední místnosti, ale pozor, pokud ta místnost proskoumaná, tak ji musíte proskoumat, můžete tam najít nějaké věci, stane se nějaký efekt, poškození, dostanete zásah slizem, nebo se na vás vrhnou temnolovci, takže vždycky objevení nové místnosti obsahuje příležitost, ale na druhou stranu i nějaké nebezpečí, takže pozor na to. Stejně tak ve chvíli, kdy vstoupíte do místnosti, kde nikdo není, tak se spustí takzvaný hot na hluk. Vy kostičku a zjistíte, z jaké chodby se ozval hluk a pokud byste měl ozvat hluk z chodby, kde už je žeton hluku, tak se stane další nepěkná věc a vyběhne na vás temnolovec. Vezmete si pitíček, vylosujete žeton a žeton vám určí, jestli jste v té místnosti potkali nějakou malou larvičku, jestli jste tam potkali nějakého tady nymfoida, který tam jakoby roste, nebo pozor dospělce, nebo strážce, anebo případně samotnou velkou královnu temnolovců. Útok je samostatná základní akce, můžete dělat útok pistolí, pokud máte zrovna nějakou munici, což není moc často, můžete dělat i boj na blízko, ale boj na blízko není dobrý nápad. Osliznete, budete zraněný a navíc si občas musíte i zít infekci. Občas rovná se velice často. Infekci hrací karta stejně jako karta, kterou máte vy na ruce, takže vy si tou kartou plevelíte balíček. Ta karta je vlastně úplně k ničemu, máte ji na ruce, no a co s ní? A navíc na konci hry, pokud úspěšně uniknete, splníte svůj úkol a zjistíte, že na té kartě, co jste měli v ruce, se nachází parazit, což se dělá speciálním dekodérem, tak ejhle, už jste nevyhráli tak moc, jak jste si mysleli před chvilkou. Vlastně jste prohráli a zabili jste celý lidstvo. Útok těch nepřátel, těch temnolovců, probíhá pomocí speciálního balíčku karet, který přesně říká, jaký typ uh, temnolovce útočí, co udělá, jak udělá, když se dá vážné zranění. Uh, navíc, pokud jste ve může mít nějaký další speciální uh, dopad na vás a tak to jako prostě funguje, takže máte tady pohyb, ten jsme si krásně popsali, máte, uh, máte útok, Každá ta místnost, ty jsou místnosti, které objevujete, a každá má nějakou speciální speciální schopnost. Představte si, že já mám jako úkol e, vyslat signál. Jo, mám speciální úkol vyslat signál a, a, a zdrhnout. Abych vyslal signál, musím najít komunikační místnost. Tady někde na tom herním plánu. Tam musím dojít a spustit speciální akci e, té komunikační místnosti. Stejně tak, pokud se vosli jak se toho zbavím, protože to není pěkný? Musím najít dekontaminační sprchu nebo nový hadry to dá rozum. Takže pojďme hledat dekontaminační sprchu. Těch místností tady spousta, jsou popsané na speciální lama kartě, takže se to nestratíte, ale ty jejich efekty, efekty těch místností je to, co budete chtít dělat. Navíc mezi vašima kartama, akčníma kartama, najdete i kartu hledání, která vám umožní v těch jednotlivých místnostech hledat věci, vybavit se léčivama, municí, nástrojema, dalšíma předmětama. Je to určitě moc důležitý. Ta karta hledání, to mají v balíčku všichni hráči, ale ostatní karty rozhodně stejné nejsou. Takže jiné akce na kartách čekejte určitě u, u dozorce, jiné u udržbáře, jiné třeba u té Každá ta postava se hodně liší a hraje se s ní opravdu jinak, takže to je rozhodně super. Zmínil jsem, že ve hře ve Třelec. <laughs> Zmínil jsem, že ve hře Nemesis byli ve Třelci a tady jsou uh, ty temnolovci. Ale uh, ke hře Nemesis vyšly i rozšíření. Vyšly i rozšíření s karnomorfama, který umožňují hrát hru Nemesis s takovýma masožravými, mutujícíma, hnusnýma potvorama místo s těma vetřelcema. Vyšly i rozšíření psychonauti, uh, které Zase přidává nepřátele, který nahradí ty základní, a kteří se hrajou s psychikou hráčů, nějakým způsobem ji pozměňují, a ta hra získává jinou dynamiku, trochu jinou uh, náladu, jinou atmosféru s každým tím typem soupeře. Uh, teď v si Lockdown máme temnolovce a už nyní vychází v češtině i rozšíření chytridi a doplňky, které kromě jiného obsahují i nového nepřátele, nový typ nepřátele, a to jsou chytridi. Chytridi jsou vlastně houby, kteří. kteří kteří teď jako žijou, nežijou, a se jo, houby, které prorůstají tou základnou a chovají se opět úplně, Tak je to zcela unikátní přístup k tomu nepřáteli tady v rámci celé franšízy Nemesis a rozhodně to dále zvyšuje variabilitu té hry, protože důležité, vy jste schopný, teď to nesmím pokazit, vy jste schopný vzít karnomorfy, kteří vyšli k základní hře Nemesis a použít je ve hře Nemesis Lockdown. Protože to rozšíření chytrý a doplňky, kromě jiného obsahu i materiály, který pomůžou právě kompatibilitě nemesis lockdown s nepřátelema z té první edice s psychonautama, s karnomorfama, mám pocit i s vetřelcema vlastně, jo? I tady můžu říct i s vetřelcema. jo, a potřebuju k tomu, abych mohl hrát nemesis karnomorfy, nemesis psychonautí v rámci základy na Marsu s lockdownem tak potřebuju Nemesis chytrý, aby, abych získal nějaký jiný karty, který to umožní. Ale teď slyšíte, že se tom zamotávám a nejsem jediný. Proto Mindo, vydavatel hry, udělal speciální tabulku, která zobrazuje jakého jakýho vetřelce můžete použít s jakou hrou Nemesis a co k tomu potřebujete, kromě toho vetřelce a, toho, a té hry teď se mukážu, ukážu, aby se se mohli podívat, jak to jde kombinovat. Mám totiž pocit, že temnolovce si na Nemesis původní nezahrajete. A jinak si to všechno zahrajete společně, můžete to všechno kombinovat, ale uh, zase potřebujete k tomu ty chytrýdy. No, uvidíte sami. Jak jsem si užíval základní hru Nemesis, tak se musím přiznat, že jsem si užíval lockdown. Uh, u mě to bylo, že první hra byla vždycky objevovací, uh, druhá hra byla, že už jsem tušil, co mám dělat a co chci dělat, a už mě nahlovla, a pak mě to kouslo a, a už nepustilo. Jo. Takže za mě, za mě super lockdown jako navazující hra k Nemesis. Potřebujete Nemesis lockdown? Pokud jste, řekněme, občasní hráči, máte doma Nemesis, který, který zahrajete jednou, dvakrát za rok, tak si myslím, že lockdown úplně nepotřebujete. Pokud máte rádi Nemesis, hrajte to pořád, tak vám naopak přinese zase další variabilitu, další možnosti, další, další náložitý hry. Jo, já jsem nezmínil ne, ne, jednu hru, uh, nezmínil jsem jednu důležitou věc, tady mám rozložený základní plán. On se dá otočit a vy jste schopni na druhé straně toho plánu hrát Nemesis Lockdown trošku jinak se třídinou základnou a můžete i ven a venku jsou zase nějaké nové efekty, jiné věci je to trošku složitější, komplexnější, takže i tady je prostě potom další variabilita, další možnosti, jak to všechno nakombit a co hrát. Když budete mít obě krabice Nemesis, tak to máte prostě takový množství hry, že to je úplně uh, neuvěřitelný. Takže pokud jste nováčkové, hrajete málo, máte Nemesis, myslím si, že stačí. Pokud máte Nemesis hrozně moc rádi, chcete víc, tak ano, má smysl mít obě, podle mě. A pokud nemáte žádný Nemesis a chcete Nemesis, tak v současné chvíli já můžu doporučit, jděte do toho lockdownu. z uh, mnoha důvodů. Je k tomu hned to rozšíření Nemesis chytrý, který krom těch základních, základních, těch chytrů samotných obsahuje i další vychytávky. Však si podívejte, je tu komiks, co vám neřeknou. To není komiks, to je kampaňová kniha pro solitérní hraní, která vás provede komiksem, dá vám nějaké zadání a vy můžete hrát solo. Smysluplně. Takže super. To jsou pravidla, ty jsou taky super, ale tak to bych tak nějak čekali. Chci vám ukázat něco jiného. V základní krabici Nemesis Lockdown je kartonová bugina. Hlčte! pozrite si, tady je krásná plastová šupství na plán. E, taky tady máte dveře. V základní hře je kartonový se stojánkama, šup sem s dveřma, šup s dveřma. E, když jsou ty dveře rozbitý, tak se položejí a jsou jakože rozbitý. Ale tady v té krabici chytrý jsou plastové dveře. Chcete plastové dveře, a který použijete jinde než v Nemesis, tak máte plastové dveře. Dám je sem, dám je semdle, dám je semdle a mám je. A navíc ty dveře jsou e, funkční, zavřený, a nebo jsou rozbitý a ty už zavřít nejdou, pokud je nikdo nespraví. Tak, a navíc tu ještě zase brána do bunkru, takže e, super věci. Chytrý, dík, jsou tyhle ty houby, které ty prorůstají, mají tam nějaký tyhle ty svý šuměnce. A je tam ještě tady uh, mýval prvního hráče, tak to je taková uh, vnitřní, vnitřní vtip. Takže vy si pořídíte Nemesis Lockdown, a když si k tomu pořídíte tohleto rozšíření, tak se totálně zavodou a máte to hrozně moc, a funguje to podle mě úplně na jedničku. Takže uh, pokud chcete vstoupit do Nemesis, tak podle mě Lockdown je v současné chvíli super volba. Ta hra je novější o dva roky, takže bych očekával, že bude i vychytanější, vybalancovanější a uh, některé problémy, na které si stěžovali lidi v rámci Nemesis, tady jsou už vyřešený a funguje to všechno prostě jedna váseň, takže můžu doporučit. Poslední upozornění, Nemesis Aftermath, je to speciální rozšíření, které bylo exkluzivně na Kickstarteru pro uh, podporovatele, kteří podpořili na Kickstarteru původní hru Nemesis. Opět krabice Lockdown obsahuje věci, abyste mohli hrát s postavama třeba s Aftermath. Jo? Aftermath dělal uh, Žena Nemesis, která byla prostě opuštěná už po té hře, přiletěla nějaká posádka, která šla zkoumat, jsou tam nové postavy, nový karty nějaký a vy jste schopný s těma postavama hrát i ten lockdown. Stejně tak, vy jste schopný hrát ten lockdown s postavama z té základní hry Nemesis, jo? takže tady můžete mít pilotku, všecko a to budou jakoby přeživší z Nemesis, takže v té izolaci. Stejně jako tu základní hru Nemesis, i hru Nemesis Logan můžete hrát solidárně nebo kooperativně. Já jsem se tomu vždycky vyhýbal, ale nedávno jsem hrál Nemesis Logram s Větma a tam jsem opustil od svého oblíbeného systému hraní takovýchto asymetrický škodicí. A přikoplo mě, že ano, funguje to i kooperačně. Dřív jsem říkal, že ne, že silná stránka hry Nemesis je to nevědění a ta nejistota, ale jde to i kooperačně a, a celkem rozumně. Takže máte tady úkoly klasické, které jsou, řekněme, škodící nebo škodící. Já mám tady třeba úkol, postava hráče číslo 3 nesmí přežít. To není asi úplně kooperační cíl, že? Nebo vaše postava musí přežít jako jediná. Uh, to jsou hezké cíle, ale je tu i balíček cílů, které jsou uh, vyloženě spolupracující a vy potom jako skupina musíte plnit x kolů, abyste se mohli prohlásit společně uh, za vítěze. Takže ano, i takhle uh, ta hra jde hrát. I když stále si myslím, že ta podezřívavost a nejistota mezi hráčem a takový to napětí, že té hře předává opravdu hodně a pokud můžete, tak doporučuji hrát to na ten, uh, na ten, na ten škodicí režim. Já si myslím, že povídání stačilo. Zase doprovodím toto video určitě obrázkama, abyste viděli, jak ta hra nastali vypadá, co asi dělá. A uh, myslím si, že jsem si už celkem vyčerpal, takže už se rozloučím, mějte se krásně, hrajte hry a zase nikdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.